Ahoj, já jsem Terka, jsem certifikovaná terapeutka SM systému. Dnes mám pro vás tip, jak si toto cvičení zpestřit. Tohle je gibord a můžete ho použít místo SM balanční podložky. Výhodou gibordu je skutečnost, že ho využijete i mimo cvičení SM systému. Dají se na něm dělat cool triky a existují na něm stovky triků pro celé tělo. Cviky SM systému jsou velmi složité a individuální, proto je vždy dobré poradit se s vaším terapeutem, který vám sestrojí triky přímo na míru. Ale tady máte pro ukázky některé příklady, jako například číšník. Na lejnu si stoupnete, můžete i použít dvojitou lano, kdyby to bylo přímo obtížné, a pomalu otvíráte ruce směrem dozadu. S nádechem a výdech sroluju dolů. Druhý cvik je na jedné noze. Nohu postavíme na slacklineu a SM gumy vezmeme do opačné ruky. Když stoupáme na slacklineu, rukou zatáhneme směrem dozadu. Výška ruky se může měnit a jak už jsem říkala dříve, proto je dobré domluvit se s vaším terapeutem, který vám udělá cviky přímo na míru. Toto cvičení je super třeba na skoliózy. No a pokud vám to nejde a bylo by to moc těžký, tak si můžete gibord otočit takhle na stranu. A je to. Třetí cvik je ideální pro uvolnění ramen. Stoupneme si na gibord, SM gumy si vezmeme do obou rukou a otevíráme ruce směrem nahoru. Při otevření je nádech, při uzavření je výdech. Tohle cvičení je skvělé na stimulaci bránice a dávejte si pozor, ať se u toho neprohýbáte. Věřím, že se vám ochutnávka cviku na gibordu líbila a pokud budete mít chuť ještě objevovat další triky, zvu vás na své webové stránky slacklifetherapy.com. Zde si můžete domluvit individuální a skupinové lekce a také zjistíte, kde gibord pořídit.